opakování učiva, strana 2, cvičení 4. Přečteme si zadání. Doplňte znamenka plus nebo minus. Tak, mám dvě čísla, 3, 5, abych dostal 8. Co s tím musím udělat? Sečtu. 3 plus 5 rovná se 8. Mám 17, 16 a výsledek se má rovnat 11. Plus Minus? Nebo nic? Ne, něco tam bude. Tak, plus. Tak to bychom od 18 dostali vyšší číslo a tohle je nižší. Tak to ne, to musíme dolů. 17 bez 6 rovná se 11, takže 17 minus 6. 9, 4, výsledek 5. Plus, to také ne, minus. 9 minus 4 rovná se 5. 15, 1, 16. Pak to je lehké. Tam musím dát plus. 15 plus 1. 6, 3 a výsledek rovná se 3. Takhle by to bylo 9. To ne. Takhle je to dobře. Tohle byl první sloupeček a ten druhý. Že byste to nezvládli.